Dobrý den, já vás vítám na své krátké online prezentaci na téma Order Flow. Během tady této krátké prezentace bych se chtěl zabývat ne tím, jak se obchoduje podle Order Flow, ale co toto Order Flow vlastně je, co to obnáší a jak ho vlastně můžeme sledovat. Tato prezentace vznikla, protože se mně zdá, že tady ten termín Order Flow je nesprávně používán nejen mezi tradery, které jsem měl možnost setkat, nebo na nějakých různých fórech, na diskuzích, jak mezinárodních, tak našich českých, tak je to nesprávně používáno i takovým tom jevišti vzdělávacích a školících centrech ohledně burzovního intradayního tradingu. No a během tady této prezentace jenom tak se pokusím vysvětlit, proč tomu tak je a trošku vás nasměrovat správným směrem. Takže v obsahu tady této krátké přednášky bude v první části právě to, co není order flow, nebo co je order flow. Rozložíme si tady ten termín a následně v té druhé části si ukážeme, kde to order flow je možný sledovat. Tady máme teda, na tomto slajdu máme to slovo, o kterém se bavíme, order flow. A jak možná většina z vás tuší, tak je to složenina ze dvou anglických slov. A jedná se o order, objednávku, a flow, tok. Já bych to nazval jako takovou tu statickou část a takovou tu dynamickou část. Takže statická část by mohla být order a ta dynamická část tady toho výrazu je to flow, tok. Jak si můžeme představit nějaký tok, třeba řeky, tak má nějaký průtok, nějaký objem té vody a většinou je to měřeno, dejme tomu, v čase. Když se podíváme na tu statickou část tady toho výrazu, tak to je teda order a jak můžeme, jestli máme nějaký povědomí o market aukci, tak víme, že ty ordery se nám dělí v trhu na aktivní a pasivní. Ty aktivní ordery jsou vlastně typu market, když potřebujeme vstoupit do trhu a je nám jedno za jakou cenu, ale potřebujeme hned. A ty pasivní ordery jsou typu limit, to znamená vyčkávající na ceně a právě čekající na spárování tady s tím market příkazem. Teďka, když se teda podíváme, jakým způsobem je dneska to order flow vlastně vyučováno nebo prezentováno na veřejnost tady různýma těma portálama, tak bych řekl, že se z 99% zajímá pouze o tady tuto složku, tu statickou složku, a vynechává tu složku dynamickou. Proč tomu tak je, to nevím, ale možná to souvisí s nějakou nevědomostí o této problematice a dál nemá smysl se k tomu vyjadřovat. Když teda budu pokračovat tady v té statické složce a půjdu dál po těch aktivních a pasivních marketech, tak když jsem říkal, že se párují, tak vlastně dejme tomu takovým jakoby součtem tady těchto dvou typů orderů, tak nám vzniká vlastně ten obchod. No a ten obchod nám reprezentuje vlastně na trhu volume, objem. Takže každé spárování aktivního s pasivním orderem nám způsobí volume. Pokud tedy já řeknu, že je to veřejně prezentováno jenom formou vlastně tady té statické části, nebo baví se o té statické části, nevyužívají tu flow, tak takhle si můžeme vydedukovat, že se baví čistě o volume.
čili pokud budeme obchodovat tady toto, tak budeme spíš obchodovat nějakou volume analýzu než order flow analýzu. Tady na tomto screenu jsem vlastně ukázal tady ty grafy, nebo ten vzorek tady toho grafu, kde je to takhle veřejně prezentovaný. Používají se proto footprinty nebo numbers bary. No a dneska máme spojený díky tady těm portálům ty footprinty a numbers bary právě s tím order flow, což si nemyslím, že je úplně správně, protože tyto grafy nám vlastně ukazují pouze tu složku order, a to ještě v nějaké omezené části z toho pohledu rozložení těch orderů na cenách. To, co tady z tohoto grafu nevidím, je právě to flow, to tady není, protože to flow je vlastně schovaný, dá se říct, jako mezi řádky. Takže z těchto typů jakoby alternativních moderních grafů spojovaných s tím order flow, tak my můžeme přečíst pouze nějakou část té statické složky toho slova order flow. Jak jsem tady vlastně už zmínil, tak je to nějaký typ časového nebo nějakého jiného alternativního grafu, volume grafu, který nám ukazuje rozložení toho objemu na jednotlivých cenách a ne order flow. Takže dá se říct, že analýzou tady tohoto typu grafu jsme spíše volume analytici nebo analytici objemu. Když teda skočíme na další slide, tak možná pochopíte, že právě to flow nebo ta dynamická část toho výrazu tak je schovaná mezi těmi řádky toho numbers baru. No a tady vlastně máme příklad toho, kde je možný sledovat to flow. Vlastně, když řeknu, že jsem order flow obchodník, tak mě zajímají příkazy. To znamená, máme aktivní příkazy, ty můžeme sledovat na time and sales. Máme nakupující, prodávající a současně máme tu pasivní složku, což je hloubka trhu. Takže máme nákupní limity a prodejní limity na hloubce trhu. Čím jsme pojali vlastně tu část order. Pokud se budu bavit konkrétně teda o možnostech Sierra Chart, tak ona má ještě možnost vlastně si zobrazit, show a ukázat vlastně ask a bid records. To znamená, může nám vykreslovat změny na aktuálním ask a bid z pohledu těch limitů, to znamená každou změnou na tomto nebo tomto čísle, vlastně na levelu 1 hloubky trhu, tak se nám zapíše další řádek. To znamená, my a i tady z toho time and sales nemusíme řešit, nevidíme jenom ty pasivní, teda aktivní, ale vidíme i jakousi aktivitu těch pasivních objednávek ve formě toho modrého sloupce nebo modrých řádků. To flow je právě ta dynamická složka, která zůstává skrytá. Protože když si ještě jednou pustíme ten průběh té market aukce, tak vidíme, že je tady nějaký přísun těch objednávek. Můžeme vidět, že ty objednávky se párují různým stylem, můžeme v tom vidět určité paterny a můžeme v tom vidět hlavně jakousi změnu té dynamiky toho párování. No a to je ta složka flow. Když to nechám ještě jednou takhle projet, pustím to, tak je myslím celkem jasný, že to obchodování toho order flow nebude zase taková legrace, jak se říká.
a je to velmi náročné na zpracování těch informací, protože ono nám to flow s těma ordrama ujede někam do ztracená pod obrazovku, ztratí se a ty ordry nám tam teda zůstanou, ty se následně zapisují právě do těch footprintů nebo numbers baru, ale ta složka flow je vlastně pryč. Ta dynamická složka je pryč, ta nejdůležitější část toho order flow se nám vlastně ztratí. Tak pokud jsme teda pochopili, že ta složka flow nám tady v tomto zmizí někde na dně a už je vlastně neoživitelná, tak my potřebujeme mít nějaký nástroj, který nám tu složku flow vlastně zaznamenává. Dejme tomu něco jako seismograf nebo nějaký takový nástroj, který zaznamenává například záchvěví země. Tak já jsem pro ty své potřeby tady toho záznamu toho flow vytvořil takovou studii, kterou jsem nazval WEMS Tape Reader, ve zkratce VTR. A jedná se vlastně o záznam toho flow a jeho překlopení do takové horizontální polohy, která je mnohem více uživatelsky přívětivější pro analýzu té složky flow. Díky tady tomu VTR-ku, tak vlastně já můžu to flow backtestovat, můžu zjišťovat, co se odehrálo třeba hodiny zpátky, dny, měsíce zpátky na tom flow. A nemusím si toto jako nějak pamatovat v hlavě. Proč je tady tento nástroj důležitý, nebo ať je to jiný, jakýkoliv nástroj, je potřeba nějak dosáhnout toho, abychom neprováděli nějaké rozhodnutí jenom na základě pocitech, například, že se mě zvýšila frekvence přísunu market objednávek do trhu z pohledu čistě jenom na to time and sales, protože tady tímto se dostávám do takové hodně pocitové části a proto, aby ten pocit nebyl pocitem, tak potřebuji nasledovaných strašný kvanta času vlastně na tom time and sales, abych byl schopen rozlišit sebe menší jakoby změnu na tom. Takže toto je extrémně náročné a nedokážu si představit nějak někoho učit na základě tady tohoto time and sales vlastně obchodovat trhy. Díky tomu VTR-ku, nebo tady tomu nástroji, který mě to vlastně přívětivěji zakreslí ten průběh, tak jsem schopen dělat jasnější rozhodnutí, který vlastně s tím potlačím tu pocitovou část a vidím celkem jasně, co se tam děje a nemusím se toho nějakým způsobem bát, takže díky tady tomu nástroji já jsem schopen mít jakousi opakovatelnost těch pocitů a už se z toho tím pádem nestávají takové pocity, ale už je to, dá se říct, chladnokrevné rozhodování. Až tak skoro bych to nazval. Toto je taky forma videa, takže si můžeme pustit, jak se to vlastně tvoří, jak se zapisuje ta složka flow. No a můžeme tady vidět jakýsi konstantní průběh. Chodí nám to flow, se nám v tom trhu, změna toho flow se nám vyskytuje vlastně v nějakých intervalech, ale není nějak výrazná za celou dobu. To znamená, drží se mě pod nějakou referenční úrovní toho flow dlouhodobějšího. Takže s tímto nástrojem já pracuji při každým intradenním časování vstupu. Když teda skočím na nějaký závěr tady té prezentace,
tak ta analýza toku objednávek je zaměňovaná s volume analýzou. Tudíž termín order flow je využíván nesmyslně, a to především díky svému marketingovému efektu. To je to, co já vnímám na dnešním trhu. Já vám děkuji tedy za pozornost a podívejte se na mé další krátké online prezentace. Myslím, že můžou být pro většinu z vás velmi přínosné a zajímavé.